Skoda! Bazar! Hej, ale bazar! Cože to šťáva? Marko, to neřeš a skáč! Hej, to neřeš a skáč! Dělej, Marko! Dělej, Marko! Kdyby se mu něco... Kdyby se mu něco... To je jedno, skáč! To je jedno, skáč a odkoč, chce, ať skočí! Ne, Pepo, nechle, ať skočí, odkud chce! Marko, tak to pojď, skákej! No tak, skákej! Když tam třeba píš kolik, tak budeš vysobit... No ne! Skákej!